Vítám vás na mém kanále Zprávka na historických motocyklů. Máme tu první díl renovace historického vozidla Škoda 445 alias Sparta. Vůz byl vyroben v roce 1958 a my jsme ho zakoupili v roce 2015, poměrně ve slušném stavu. Renovace byla zahájena a sice klasicky od rámu. Rám byl opískován, vyvařen, nalakován. Byly připraveny listové pera a drobné díly byly pozinkovány. Od té doby byl vůz zapomenutý v garáži, nebyl na to čas věnovat se tomu a po 5 letech jsme se konečně dostali na jeho renovaci. My jsme se rozhodli, jak pro naši potřebu, tak pro vás, o renovaci Spartaka udělat takový seriál. Takže jednotlivý kroky renovace budeme zaznamenávat, jak fotograficky, tak budeme točit videa a postupně to budeme přidávat na YouTube, abyste z toho taky něco měli. V první části se můžete těšit na montáž kardanu, diferenciálu a křížku. V době dnešní lidé třeští jen mít Spartaka, ale mě to pomyšlení vůbec neláká. Máme u nás chloubu celé naší rodiny, tu ze starý vůz však chodí jako hodiny. Už děd můj s černým cylindrem svou babičku v něm vez a táta s mámou jeli v něm a jezdí ještě dnes. Já bych tě rád na radnici také jednou vzal v tomhle starém autě, ať by se nám každý smál, je hranaté až běda, mě to vůbec nevadí, vždyť tvoje krása a tvé mládí všecko nahradí. Něm děd můj s černým cylindrem svou babičku miloval, něm lásce vždycky dařilo se, ať se daří dál. Já bych tě rád na radnici také jednou vzal v tomhle starém autě, ať by se nám každý smál. V něm děd můj s černým cylindrem svou babičku miloval, v něm lásce vždycky dařilo se, ať se daří dál. Jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Přítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, pět v dejvicích.
Brně před šestou, však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu. Cestou necestou, pět v Dejvicích, Brně před šestou, však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu. A už to jede. To se pak pustím. 20 minut tam ještě zbývá. Já to můžu, jo? Měli. Je to tady náhodou takhle obráceně, teď na to koukám. Ne, tady má být, to je dobře, ještě tady. Tady to je, tady to máme, tady taky tak. Ještě lehce počku a zrovna nebo to zbytečně. A bad mistake I'm making by just hanging around. I know that I should have some fun and paint the town. A lovesick fool that's blind and just can't see. Oh, lonesome me. I bet she's not.
not like me. She's out fancy free, flirting with the boys with all her charm. But I still love her so. And brother, don't you know, I'd welcome her right back here in my arms. Well, there must be some way I can lose these lonesome blues. Forget about the past and find somebody new. Ne, nechci to tam jako Martin. A ti držím ten... Je tam. Teďka to podlož, ty chvíle píši. Tak. Držím. Tak, teďka. Dobrý, nech to být takový. Ty pérovky. A nevím, ty na tyhle ty široký, jo? Pohár. But I still love her so. And brother, don't you know, I'd welcome her right back here in my arms. Well, there must be some way I can lose these lonesome blues. Forget about the past and find somebody new. I've thought of everything from A to Z. Oh, lonesome me. Oh. Tady pérovka, tam buchy, tam matky. Ale budeme potřebovat golu velkou. Jsou teda mizerný. Ještě možná to chtělo pomazat, jak se ty závěty taky. No tak počkej, tak ještě. Podáš mi ten instrument. Martin, podej mi ten mazatku mazadí. No. Tam tu soupravu mazací. Se UFO vazelí, no. Yes, I do. Well, every day I had a ball. I didn't have a care at all. And everything was okay. You made me change my way. Do I like it? Do I like it? Yes, I do. I like a schoolboy loves his cherry pie. You really move me, my oh my. You can't do it, baby. I'm really just... No doubt about it, my goose is cooked. It won't be long before I hear her whisper softly in my ear. I love you, baby, yes I do. And from now on it's me and you. Ale golu, to 17 nebo 16? 17. Máme tam golu, že jo? Co to tady je? Staneš nebo ne? Ještě matku jednu, matka nám chybí. Ty jsou všechny? Jo. Jo, tady je. Like a schoolboy loves his cherry pie. You really move me, my mind. You caught me, baby. Moment na krev. No doubt about it, my goose is cooked. Jen tady ty nahoře, to rozlezne. No, já to právě vezmu také tady, tady to, víš? I love you, baby, yes I do. And from now on it's me and you. Do I like it? Do I like it? Nemustaneš se tam. Ne. Ani jim chces. Ne, takže gola k ničem. To je u takové momenťáko, to je gola jak prase. Jak jde? Tam dole ne. To bylo to, co jsem udělal. To je můj píčel, to nemáš čas. Dobrý. To bude vůko. Tady nejde, ne? Tam dole nejde, no.
ten je nejhorší, ten je železo. Historické autobusy a všechno to hádám pádí, co k tomu patří. Nezapomeňte nám dát like a odběr.